2362, take one. Jaké byly příčiny krize plánovaného hospodářství ve východní Evropě a zvláště v Československu? Příčiny spočívaly v podstatě v takovém systému, který je velmi primitivní a který není schopen nahradit funkci tržního mechanismu. A to se projevovalo velmi rychle už v prvních letech, takže vlastně první taková krize už narůstala v letech 56, 57. A to bylo tak vážné, že se tehdy znovu zavedl lístkový systém, že byly obrovský zásobovací potíže, že výroba ztrácela tak na efektivitě, že se nemohl státní rozpočet ani plně zajistit. V zahraničním obchodě nastaly obrovské mezery. A tehdy se rozhodlo už vlastně provést v Československu první takzvanou reorganizaci plánování a řízení, která se připravovala právě v roce 57. Byla to větší komise, která se skládala ze zástupců různých ministerstv, čili v podstatě byrokratická komise, kterou vedl tehdejší náměstek ministra plánování Rosypal. A já jsem se té práce, té komise zúčastnil jako jediný teoretik, kvázi, aby tam taky nějakého teoretika měli. Já se o tom zmiňuji proto, že to byla pro nás vlastně velká škola, protože v této reorganizaci se nepodařilo nic docílit z toho, o co šlo. Nikdo si netroufal ještě nějak změnit podstatně direktivní plánování. Mělo se v úmyslu jenom zmenšit počet ukazatelů, dát podnikům trochu větší samostatnost, vytvořit jakýsi zájem na produktivitě lepší, ale tím, že se neodstranili vlastně dirigistické úkoly, direktivní úkoly plánu, tak to zakrátko úplně zkrachlo, protože v roce 60 začal nový pětiletý plán, tedy v podstatě třetí pětiletka. A podle sovětského vzoru, kde Chruščov si kladl ty velké růstové úkoly dohnat a předehnat Ameriku ve výrobě na obyvatele, tak podle toho vznikl jakýsi entuziasmus i u vedení Novotného a úkoly pětiletky byly nesmírně napnuté a ty plánovací úkoly za chvilku prostě odstranili jakýkoliv zájem podniků, jakkoliv samostatnost podniků a vedli v podnicích ničemu jinému než k formální honbě za plněním plánu. Ovšem tím, že to byly naprosto přehnané úkoly a nikdo se netroufl přinést nový, lepší výrobky, nějakou novou techniku, kterou by se produktivita práce dala zvednout, tak výsledek byl ten, že už v roce 62 upadlo hospodářství do nový, ještě hlubší krize. On to bylo dokonce tak, že Novotný na tu už v začátku 60. let reagoval na tu reorganizaci tak, že jí kladl za vinu, že se hospodářství nezlepšilo a dal pokyn zase jít k nové centralizaci, čili napřed se decentralizovalo, pak se zase centralizovalo. To ovšem znamená v praxi vždycky, že se šoupou židle, že se něco sloučí, něco rozdělí, že přijde nový ministr, toho se odstraní, to se zreorganizuje. Celý všechny formuláře a všechny metody se změní. 2363, take one. V roce 62 však přišla hospodářská krize a pak už se nemohla reforma oddalovat. Jaké byly hlavní rysy reformy, kterou jste navrhl? Ano, ono to prostě bylo ještě hlubší než v tom 57. roce.
to už to vypadalo tak, že národní důchod se absolutně snížil, že se snížily reálné mzdy dělníků, dělníci začali být nespokojení a ve stejné době také Novotný se dostal do určitých politických potíží, měl rozpory s Koldrem, necítil se už politicky tak silný. Veškerá kritika se soustředila proti němu a v té době hledal křečovitě východisko. A my jsme měli v ekonomickém ústavu 2363, take 2. Novotný se cítil politicky být slabým, kritika se soustředovala vůči jeho vedení a Koldr jako ctižádostivý mladší sekretář se tlačil na jeho místo. No a v té době hledal Novotný křečovitě nějaké východisko z té strašné hospodářské situace. A my jsme tehdy v ekonomickém ústavu, kde jsem byl ředitelem, měli vlastně už připravený určitý nový model socialistického hospodářství, model, ve kterém jsme vlastně se snažili napravit všechny ty nedostatky, polovičatosti a tak dále, ty zkušenosti, které jsme získali v 67., 68. A mně se podařilo se dostat k Novotnému, říct mu, že musíme něco změnit, jak je to všecko zlý, on už jenom na to, že ho vrhl, no jo, tak co navrhuješ? Já jsem řekl, že máme něco už napsáno, že jsem napsal článek, který ukazuje určitý východisko. No a co je s tím článkem? Já jsem řekl, Koldr zakázal ho uveřejnit, no tak to byla voda na mlejn Novotnýho, no tak hned okamžitě vzal sluchátko, zavolal Švestkovi, že se článek musí uveřejnit. A tím článkem byl velký článek přes 2 podvaly v Rudém právu jako oficiální názor. A v tom jsem prostě říkal věci, které byly velmi kritické, úplně nový, že, kde jsem ukazoval, že ne podniky jsou vinni na té šlamastice, nebož vlastně plánování a že plán byl nerealistický. A šel jsem dál, že celý systém plánování takhle nepřinese žádný zlepšení. Navrhoval jsem taky určitý cesty. No a to vyvolalo tak silný ohlas. Přišly delegace, tisíce dopisů z dola a tak dále, kde lidi jen na to čekali, aby někdo zhora něco takového řekl. A Novotný se toho chytil a jsem mu napověděl, aby se ustavila komise reformní. Na to okamžitě přistoupil a udělal mě vedoucím té reformní komise. Takže koncem 63. roku začala pracovat reformní komise a měla svůj návrh vypracovaný vlastně za velmi krátkou dobu, protože jsme měli už předcházející práci, všecko tu základní teoretickou práci udělanou. A v polovině 64. roku to vlastně prošlo všemi instancemi. Tak, jak to u nás bývá, politbyro, že jo, s tím byla napřed trošku rvačka o různý formulace, ale nakonec to schválili. Šlo to na UV, potom parlament, vláda a vlastně se to mělo v 65. začít už uskutečňovat. No a pak do toho přišla nečekaná událost, že koncem 64. Chruščov byl odstraněn. Jo. A to bylo pro nás samozřejmě strašně negativní, protože Novotný cítil mít u Chruščova dobrý zázemí, že jo, Chruščov podporoval takové experimenty a schválil mu vlastně tuhle reformu. A teď, když byl odstraněný, tak Chruščov se stal, Novotný se stal nervózní, dostal strach a okamžitě cítil, že Brežněv už není přítelem reforem a že v Sovětském svazu se to začínalo točit zpět. Že? Jednak změnili všechny to, co Chruščov zavedl tam,
Což nebylo na škodu, protože Chruščov dělal mnoho nesmyslů. Příznačné pro situaci 60. let byla jakási koalice mezi stoupenci hospodářské reformy a stoupenci politické změny, která pak vyvrcholila v roce 68. Jak se taková koalice vytvořila? Můžete si na to vzpomenout? No, ono to nebylo hned. Jo. Napřed vlastně to byly spíš takové malé živelné skupinky. Že jo. Prostě vznikla neklid a kritika u spisovatelů na některých vysokých školách, v některých institutech, v některých redakcích. Pak se vytvořila taková ta právní komise, kterou vedl Mlynář, že jo, a kde začali uvažovat o nějakých politických změnách politického systému. Ale aby to bylo přímo tak nějak rozdělené, to se těžko dá říct, protože i my jsme museli v naší komisi trvale přemýšlet o politických změnách, protože hospodářské změny bez odpovídajících politických změn jsou aspoň dlouhodobě těžko myslitelné. Čili Pražské jaro bylo jakousi odpovědí, jakýmsi klíčem k skutečnému prosazení hospodářské reformy. Jo, má to trošku ještě důležitou předhistorii. Je to tak, že fakticky právě pod vlivem toho nástupu Brežněva se Novotný najednou snažil od těch reform odejít. Že jo? Tak, jak to předtím podporoval, tak najednou se snažil zabránit. A jelikož to ale oficiálně už nemohl vzít zpět, protože to bylo všemi orgány přijaté a on dokonce tomu dělal velkou propagandu, kdy si a sliboval, jak se všecko zlepší, tak to snažil se teď tichou cestou, že jo, odstranit, prostě nechat to nějak rozplynout a aby nikdo už o tom moc nemluvil. A to jsme viděli, že právě je zlé, že tedy vlastně z té celé práce a všechno, co jsme si od toho slibovali, že z toho asi nic nezůstane. On ještě udělal tak hroznou věc, že realizaci té reformy, že ho předal oficiálně do rukou ministerstva plánování, což byla úplná ironie. My jsme chtěli odstranit dirigistické plánování a teď to dá do rukou toho ministerstva, který má zájem na zachování vlastně starého systému plánování. A z toho jsme viděli, že z toho nemá nic být. A tak jsme začali politický boj vlastně proti Novotnému. To bylo přímo i v naší komisi, kde jsme si s tím jádrem těch nejlepších lidí řekli, tady nic jiného nezbyde, jestli se něco má zachránit, tak musí Novotný padnout. Takže jste se podíleli na pádu Novotného? Vysloveně, že jo. To moje vystoupení na sjezdu v roce 66 bylo přímo zaměřeno na to, abych kritizoval nedemokratičnost i v politické sféře ve straně a že má-li se hospodářská reforma uskutečnit, musí se změnit taky poměry v politické sféře. Vy jste tehdy také hodně využil veřejného mění a televize a podobně. Můžete si vzpomenout na vaši osobní roli a hlavně dopad vašich televizních vystoupení? Já myslím, že to mělo velký význam, protože lidi vlastně bez toho by byli úplně dezorientovaní, že jo, jednou pro reformu, pak se o reformě zase nemluví a tak. Tak já jsem vysloveně v měsících psal jeden článek za druhým, abych řekl každý týden někde v nějakých novinách velký vysvětlující článek, vystoupení v rozhlase, v televizi. V televizi přišly ty projevy na 6 pokračování. Lidi tehdy seděli před televizory tak, že v tu dobu byly města vymetený, jo, jak se to všecko soustředilo tam. A já jsem se pokusil lidem ukázat pravdu, jaká je skutečná situace, kde bychom mohli být, kdybychom měli jinou soustavu a kde jsme v důsledku ty starý. A to vytvořilo tak silný tlak obyvatelstva, že jo? My měli tak silnou oporu zdola, že se vlastně netroufal Novotný mě potom nějak umlčet. On se například snažil mě na sjezdu na tom zmíněným 660. nedat slovo. Já byl první přihlášený do diskuse a nepřišel jsem na řadu. On vysloveně dal příkaz, že nesmím diskutovat, protože se bál mýho diskusního příspěvku. No ale pod tím tlakem
tlakem delegátů, kteří denně přicházeli k předsednickému stolu, proč nediskutujeme, my chceme něco slyšet o reformě, tak na poslední den pod tím tlakem to povolil. No a ten můj projev byl tam právě velmi kritický a šel až do té sféry demokratizace. No a to dostalo tak silnou podporu a tak silný ohlas. Oni nemohli zabránit, aby to přišlo do tisku. A to prostě znamenalo hrozně. 2364. Specifika československé situace byl pokus skloubení hospodářské reformy a politické reformy roku 68. To bylo násilně zastaveno. Přišel potom maďarský experiment, který se naopak snažil provést pouze hospodářskou reformu, bez politické reformy. To byla jakási lekce z té československé situace. Jak se s odstupem času dnes díváte na obě tyto zkušenosti a hlavně na ten problém spojení hospodářské a politické reformy? Já považuji nějaké oddělování těchto dvou sfér za jenom krátkodobou možnost. Já si myslím, že dlouhodobě nelze mít nějaký tržní hospodářství. A já zdůraznuju, já přitom nemyslím na západní kapitalistický tržní hospodářství nebo takzvaný socialistický tržní hospodářství. Ale já to nepovažuji za možné bez určité demokratizace politické sféry. Ovšem to neznamená, že určitou dobu, kratší dobu, nemůže taky v rámci staré politické soustavy, zejména když ve vedení strany jsou lidi, kteří jsou nakloněni ekonomické reformě, že by nemohla taková reforma pokračovat, jako například v Maďarsku. Ale i v Maďarsku se ukazuje, že to má svoje meze, protože mám-li hospodářskou reformu důsledně provést, tak se neobejdu bez celé řady velmi nepopulárních opatření ve smyslu nepopulárních pro obyvatelstvo. To znamená například, jestli socialistické podniky mají vyvážet na západ, a to musí, protože bez dovozu ze západu zase nelze dohnat západní techniku. No prostě technicky, různé suroviny, polotovary a tak dále. To potřebuje východní hospodářství. A nebudou-li výrobky z těchto socialistických zemí schopný konkurence na západních trzích, nelze taky dovážet v potřebné míře. Československo, aby se nezadlužilo, tak léta strašlivě brzdilo dovoz. No ale to se dneska ukazuje jako vlastně něco strašného pro to hospodářství, protože úplně zameškalo moderní technický vývoj, který na západě v posledních 10 letech se prosadil. Československo v mnoha těchto elektronických oborech zůstalo úplně pozadu. Takže hrozba technologické zaostalosti potlačí ten systém směrem k reformě? Samozřejmě, protože není z toho výroba opravdu vyrábět tak produktivně a tak kvalitně, že jo, a tak strukturálně v nových strukturách a strukturálně flexibilně, jak to dnešní západní trh vyžaduje, a pak není schopna zvýšit svůj export a nezbývají pořád nic jiného, než brzdit dovoz. Jo. Vy jste se zmínil o socialistickém trhu. To byla velká vaše myšlenka 60. let, sloučit plán a trh, socialismus a tržní hospodářství. Mohl byste teda říct, v čem spočívá tato myšlenka? V podstatě v skutečném zavedení tržní soutěže, tržních cen a tím tržního tlaku na podniky. Podniky musí nejenom vydělávat, když budou dobře a pružně vyrábět pro trh a uspokojit poptávku, musí dobře vydělávat, když budou inovativní, budou přinášet nové, kvalitnější výrobky, kterými získávají trh, ale musí cítit i určitý tlak zároveň. Podniky, které zůstanou pozadu a budou jako konzervativní, nebudou vyrábět nové, lepší výrobky, nebudou pružné, musí ztratit. A
Ta ztráta musí jít tak daleko, že v určitých případech se musí podnik i zavřít. Když sice jako na západě se mu několikrát pomůže, postaví se mu nějaký cíl, do té doby se musíš přizpůsobit, musíš dokázat svoji bilanci vyrovnat, ale když to nedokáže, tak nezbývá nic jiného, než takový podnik zavřít. To znamená, že podniky musí získat zkušenost. Dobrou prací budeme vydělávat, budou taky mzdy našich spolupracovníků a prémie porostou. Špatný podniky budou ztrácet jejich spolupracovníci, až případně u některých k likvidaci podniku. A co je na tom socialistického? V čem spočívá socialismus? Ten socialismus se nestrácí tím, že se použije důsledného tržního mechanismu. Socialismus spočívá vlastně v dvou základních principech. Za prvé, že majiteli podniků jsou pracující samotní. Zejména tedy u velkých podniků, že jo, musí existovat něco takového jako skutečné kolektivní vlastnictví, kolektivní zodpovědnost, a i možnost volit vedení právě. Kolektiv, který pocítí ztráty a bude vidět, že podnik není dobře veden, musí mít možnost taky ředitele vyměnit a dát tam lepšího. To znamená, když od někoho chci, aby nesl spoluodpovědnost a i materiální postih, tak mu musím dát i plnou demokracii. Proč se aparát tolik bojí trhu? Je to ideologické tabu, je to ztráta moci, v čem spočívá? A to je samozřejmě teď ta druhá stránka věci. Když chci takovou samostatnost tržních podniků, tak nemůžu je reglementovat z centra, že jo, nějakými direktivními ukazateli a tak dále. Ten starý direktivní plán musí zmizet. Místo toho nastupuje něco jako makroplán nebo rámcový plán, tomu říkáme. Prostě národohospodářské souhrnné ukazatele, které vytyčují dlouhodobý cíl hospodářského vývoje a ty cíle se mají realizovat pomocí hospodářsko-politických instrumentů, pomocí daňové politiky, úvěrové politiky, státní výdajové politiky, peněžní politiky a podobně. To jsou nástroje, které se dají spojit s tržním mechanismem, aniž by tržní mechanismus omezili, ale jsou to nástroje, kterými stát může svoje cíle v zájmu pracujících prosadit. A ještě socialističtější, protože demokratičtější by bylo, kdyby takové plány existovaly v nějakých 2, 3 variantách a obyvatelstvo se mohlo zúčastnit tvorby plány a vyvolit si pak ten či onen plán svého vývoje. V tom vidím podstatu socialismu. Socialismus znamená vlastně hlubokou skutečnou demokratizaci. Znamená, že pracující v podnicích i v celém národním hospodářství, v celé společnosti se mohou spolu účastnit při rozhodování. Probíhají teď reformy v Sovětském svazu s Gorbačovem, všude se mluví o reformě, perestrojce a tak dále, ale zároveň Gorbačov říká, že se musí zintenzivnit integrace v RVHP. Přičemž reforma pro země východní Evropy vždy znamenala otevření na západ. Takže není tady rozpor mezi reformistickým programem na jedné straně a na druhé straně zvýšením integrace uvnitř RVHP. Já myslím, že v tom rozpor nemusí být. To znamená, že se právě v takových těch dlouhodobých plánech musí říct jasně, ve kterých odvětvích, ve kterých sektorech bude docházet k nějaké užší spolupráci, která už musí začínat spolupráci při výzkumu, při vývoji, při zavádění nových výrobků do výroby a že tam určitá dělba práce mezi socialistickými zeměmi může být ku prospěchu. Ale při takovém systému, o kterém jsme hovořili, to znamená, že to nesmí být už nic direktivního, vnuceného podniku, protože to musí být účast podniku už od začátku dobrovolná, že jim přinese výhody a že taky tady musí hrát nějaký cenový mechanismus, že musí i přes ceny být zainteresovány na tom. Kdyby měli být k něčemu nuceni,
ve směru východní spolupráce, co jim přinese ztráty nebo nevýhody, kdyby měli podniky přijít na to, že kdyby tohle nebo ono vyváželi na západ, že z toho budou mít větší zisky, no tak pak se jim to musí cenově vynahradit. Oni prostě musí sami z vlastního zájmu rozhodovat, protože jen to slouží celospolečenskému zájmu. A jakmile se něco vnucuje proti tomuto zájmu, že, tak je to po staru, tak je to proti zájmu podniku. Chtěl bych se ještě vrátit k československé situaci. Byla krize, na kterou přišla odpověď vaše reforma 60. let. Ta byla zatarasena sovětskou invazí. Bylo po reformě a přitom už 20 let toto hospodářství funguje bez reformy. Jak je to možné? No, funguje a funguje. To jsou velké rozdíly. Za těch 20 let se 2365, take 1. Tady je třeba vidět, že Československo, ale například také NDR, už vždycky v minulosti bývaly průmyslově vyspělé země. Jo. Už tehdy existoval obrovský rozdíl mezi takovým Československem a na druhé straně Polskem nebo Maďarskem nebo Rumunskem a podobně. Tenhle předstih si poněkud udrželi obě tyto země, proto jsou dneska vpředu ve východním bloku. Ale to není rozhodující, to jsou jakési pozůstatky toho dřívějšího kapitalistického vývoje. Faktem je, že přestože jsou na východě vepředu, jsou proti západním srovnatelným zemím strašně pozadu. No tak například jediný fakt, že před válkou bylo československé hospodářství zhruba na stejné úrovni jako hospodářství v Německu. To znamená, měli jsme výrobu na hlavu obyvatele a i životní úroveň zhruba stejnou v těchto dvou zemích, když Československo bylo menší, ale na obyvatele to mělo stejnou úroveň. No a teď po těch 20 letech socialistického, vlastně teď už pomalu 40 let socialistického vývoje, došlo tak obrovskému zaostání za německým vývojem, že to je až šokující. Že jo? Dneska je výroba na hlavu obyvatele v Německu skoro 3krát tak vysoká jako v Československu. To znamená, že i reálné mzdy jsou jsou o 190% vyšší, to znamená skoro 3krát tak vysoké průměrné mzdy jako v Československu. A to platí o všech jiných oblastech. To platí o oblasti sociálního zabezpečení, nemocenského, starobního, kulturního vývoje a tak dále. Ve všech sektorech je úroveň v Německu mnohokrát vyšší než v Československu. To je přeci strašlivá obžaloba socialistického hospodářství, kdy vlastně pořád se říkalo, že díky socialistické soustavě začnou výrobní síly se rozvíjet rychleji a předstihneme kapitalismus. A ve skutečnosti ta mezera mezi východem a západem se nezmenšuje, nýbrž rok od roku zvětšuje. Tak to je odpověď na to, že jo, když se pořád říká, jaký jsme měli úspěchy a co náš lid všecko udělal. Samozřejmě lid byl pilnej a lid pracoval, ale to, co mu ta soustava dovolila a nějakou iniciativu, nějakou podnikatelskou iniciativu, nějakou iniciativu ve směru inovací, technického pokroku a tak dále, tato soustava neumožňovala. A to jediné, co dokázali, a to je vlastně trochu politický trik, když bylo po obsazení v 68. roce, že? A potom prostě po odstranění naší soustavy, a když se to všecko otočilo zpět směrem vlastně k staré soustavě z novotného doby, tak museli něco obyvatelstvu dát. Lidé byli strašlivě namíchnutí tím zásahem, tím vojenským a odstraněním reformistů. No tak udělali takovej trik, že plánovitě zvýšili výrobu a dovoz spotřebního zboží na úkor investičních výrobků.
To je vlastně jediný dirigistický plánovací hospodářství, který může takové velké a poměrně rychlé změny v proporcích provést. Jenže to je zhoubné do budoucna. Znamená, na krátkou dobu se zvýšila životní úroveň, lidem se něco dalo, že jo, aby byli spokojení, ale ve skutečnosti tím nesmírně zaostal investiční vývoj. Právě celá modernizace, že jo, hrozně zaostala za východním vývojem. A když se léta v nějakém hospodářství neinvestuje, tak se to za pár let pak projeví v tom, že není z toho už dosáhnout takového růstu výroby a zejména růstu produktivity práce, jako ty země, které pomocí investic vytvořily zcela nové výrobní a technické základny v podnicích. Ještě bych se chtěl vrátit k otázce vlastně mocenské. Proč aparát, proč politická moc se nemůže vyrovnat s myšlenkou skutečné decentralizace, autonomie podniků a tržních mechanismů? V čem spočívá ten hlavní? Protože jednak už samotná taková decentralizace, taková vlastně osamostatnění hospodářské sféry znamená, že partijní byrokracie ztrácí moc nad celou touhle obrovskou oblastí. Jo, ta moc sama nesmírně korumpuje, když takový sekretář prostě může rozhodovat, kdo kde bude ředitelem, že? Kdo kde bude patřit k vedoucím v tom podniku, co ty podniky mají dělat, když to ale jde mnohdy ještě mnohem dále, když si pomocí těch podniků může nechat nejrůznější servisy dělat, když vlastně dochází takové černotě, že jo, kterou těm tajemníkům ty podniky dělali, když má vliv na to a ty ředitelé ze strachu před sekretariátem dělali všecko, co sekretář jim poručil. No když se tohleto teďko osamostatní, no tak vlastně celý partijní aparát ztrácí svý mocenský postavení. No ale teď k tomu přijde ještě další, znamená, že se stává obrovská část toho byrokratického aparátu zbytečná, protože ta byla nafouknutá tím starým plánovacím systémem a teď, když to namísto takového nemožného plánování to začne provádět tržní mechanismus vlastně a začne správně usměrňovat výrobu, investice ve směru potřeb, tak ten byrokratický aparát z velké části je vlastně bez práce. A to znamená, že tyhle lidi, že, kteří si zvykli na to vládnout, a kteří si zvykli samozřejmě i na nejrůznější privilegie, které s tím byly spojeny, no tak ty mají strach před takovými změnami. Oni vědí, bohužel, že v novém systému všichni z nich nebudou schopni se přizpůsobit. Tak mnozí průměrní a podprůměrní lidi, kteří se někdy uchytili jako byrokrati, řekněme v stranickém aparátu, budou těžko hledat odpovídající postavení, protože nemají dostatečnou kvalifikaci. Takže tito lidé se bojí toho nového vývoje fakticky ze strachu o své pozice a o své prebendy. Moc krát vám děkuji za rozhovor.